Vítám vás a co nejsrdečněji zdravím u dalšího videa a mám tady 15 zajímavostí o Vampire Travelers, což je nová hra, tentokrát to není Bullet Heaven akce Vampire Survivors, je to taková odbočka, jde o tahový Dungeon Crawler s kartama z první osoby, vyvinuli studio Punkle společně s Nosebleed Interactive, které dělalo například Arcade Paradise. Tahle ta hra byla oznámená už 20. listopadu 2025 během Xbox Partner Preview Showcase. Plná verze vyšla včera, tedy 21. dubna 2026, současně na PC, Xbox Series, PS5 a Nintendo Switch. Hra používá systém Mana Combo, kde hraní karet v rostoucí hodnotě spouští silnější a silnější efekty. Jinak běží to na Unity Engineu, má to takzvaný Turbo Turn, který umožňuje vyhodnotit celý tah okamžitě. Můžeš tak hrát tu hru extrémně rychle nebo takticky velmi pomalu. Dungeony jsou prozkoumávány, jak už jsem řekl, z pohledu první osoby. Inspirované je to klasickým RPG jako Wizardry dalšími podobnými hrami a tady musím říct, je to prostě jako ta původní Vampire Survivors, kdyby se naklonila právě do ty FPS, jo? Pohledu, do toho pohledu z vlastních očí. Jako kdyby tam člověk byl prostě viděno first person, takzvaně. Takže evoluce hraní funguje tady jako právě Survivors, ale hráč při otevření tohle vybírá z více možností. Postavy fungují jako karty dočasně, které můžeš zahrát pro dočasné bonusy až 3 na 1. Hra obsahuje klasickou takovou tu vesničku s permanentními upgradey, které zůstávají mezi rany. Začátečníkům je doporučován právě jako postava úvodní Antonio, protože má nejvyváženější startovní schopnosti, je to takový ten klasik s tím bičem. Hra podporuje různé styly hraní, můžeš hrát rychle, turbo, sázet karty rychlostí blesku, anebo si promýšlet tah po tahu, jo, každému vyhovuje něco jiného. Vývoj trval téměř 4 roky, protože Punkle testoval několik prototypů, než se rozhodl pro současnou podobu a hráči oceňují, že i přes změnu žánru si hra zachovala humor, atmosféru i chaos z původních Survivors. Jo, prostě je to velmi návyková hra a to musím říct skutečně. Samozřejmě je, jak vidíte, graficky plně určená milovníkům pixel artu, protože jinak to ani nejde. A tady máme špenát, no teď jsem to udělal špatně. Špenát, který dodává sílu, že jako Pepka námořníka. No, opět jsem se na něj trošku vykašlal. A už tady máme právě příchozí první postavu. A to je Antonio. Hra mě překvapila svojí návykovostí. Jo, na ten pixel art on je maličko hrubčí, ale to je jenom otázka jako pohledu. Je to poměrně pohledná hra i přes ten pixel art. Kdo pixel prostě nerád, komu prostě to jako nejde pod fousy, tak bohužel nedá se nic dělat, to musí jít prostě jinam, ale kdo pixel art prostě má rád, stejně tak je třeba jako já, už jsem starší hráč a těch her jsem hrál poměrně spoustu. Může se to buď ovládat klasicky VSAD plus QE a podobně, jo, na ty pohyby a nebo šipkama plus pomocí myší. Hra je lehce přístupná, kdo tyhle ty hry hrál, tak bude prostě zkrátka za pár minutek jako doma. Jo, tohle to opravdu zavání starýma časama. Je tady i mapka, kde prostě nekoná se tady žádný bloudění a podobně. Antonia špeňát, bič, ať jsou pryč. Jo, prostě tak to zkrátka je. Tahle ta hra má poměrně něco nabídnout. Ano, teď se trošku zorientovat v ty mapce, opět proti 5 nepřátelům, ale ty boje jsou velmi rychlí. No, můžete samozřejmě zpomalit, jak chcete, ale zkrátka tak to je, no. Tak tohle je prostě Dungeon Crawler
v nejlepší jako formě. No, opět další nepřátelé, klasicky tyhle ty netopíři. Možností v této hře jsou samozřejmě i různé ty upgradey, které si prostě upgradeujete, vylepšujete si karty, postava se vylepšuje, postava leveluje, už budeme mít brzo druhý level, nebo nějaký borůvky nebo co, možná něco jedovatýho. Klasika, prostě kostlivci ve hrách, ty prostě nechybějí v žádný, nejen Diablovce, v Dungeon Crawleru vůbec, to je prostě postava nepřítele, kterou tam prostě musíte zkrátka mít, jo. A stará známá Bible, dáme jim přečíst trochu Bible, ať se mají, ať si to užijou opět bič, ať jsou pryč. Brnění. Karta brnění, která slouží něco jako v období štítu, opět další. Nepřátelé, tady celý ten dungeon je potřeba vyčistit. Musím říct, není to hra, kde by se nějak bloudilo, prostě tady díky ty mapce je to strašně přehledný, přístupný, prostě všechno je jednoduchý, prostě tak, jak má být, všechno funguje krásně, ladně, jo, běží to opravdu úplně na tom Unity Engineu úplně skvěle, hra jinak stojí, musím říct, taky 10 €, necelý bez nějakého centu, 9,90, ale pokud máte tu předchozí hru, anebo nějakou jinou podobnou hrou, jako byla ta předchozí, tak dostanete balíček, kde tuto hru, pokud ještě nemáte, dostanete se slevou ještě euro a sám jsem ji kupoval za necelých 9 € a myslím si, že to je úplně luxusní cena. I když na jednu stranu mi přijde, že tam jako cítím, že tam budou nějaká DLC, jo. To si musíme zvykat, to už bylo u původních Empire Survives, tak proč by to nemohlo být tady u Vampire Travelers, že jo. Prostě zkrátka je to tak, ale jako obě studia na téhle hře odvedly úplně skvělou práci. Jdeme na 5. level, teď se tady prokopem dalšího dungeonu, máme tu kladivo, a můžeme čistit další dungeon, trošičku se natočím, no, tak hra je hratelná perfektně i na ovladači, jo, ale čistě na klávesnici nezaznamenal jsem jediný problém, jo, opravdu krásně, všechno funguje, šubič, Bible, jo, čau, a jdeme na další, čistí další, natočím se tak a rovnou na ně, na kostlivce. Oni taky nějakou tu ránu dají, tak pokrát ten špenát konečně jsem ho dal jako první, aby prostě to mělo nějaký ten vliv. Zvýšilo to poškození další nepřítel, tak a lehce se natočit. Jo, žádný dlouhý ty, a to hraju poměrně tím rychlejším způsobem. Je to takový už můj styl vždycky, nerad u těch hrách, jako to bych u toho usnul, kdybych to hrál pomalu. Zkrátka to není úplně můj styl, pak jsou tady tyhle různé desky, tady to je docela vedle, tak. Tam nic není, takže musíme jít dál. Natočíme opět další nepřátelé, tady 3 kostlivci, 2 netopíři. Jo, prostě ta hra je velmi, velmi přístupná a máme tu upgrade, lepší vypnete meč, bum, jo, a už upgradeujeme karty. Ty karty jsou opravdu povedený,
je z toho vidět styl ty předchozí hry. Že to byla hra mega úspěšná, nemusím ani říkat, každý ji zná. Byla to taky tu hru radost hrát, a tohle to dotáhlo úplně do jiný dimenze. Myslím si, že ta hra se hraje ještě mnohem líp, jo, protože tam těch her nakonec vzniklo klonů spousta. Tahle ta hra svým způsobem se vrací právě těm starším těm Kravlerům, těm klasikám herním, a opravdu tu hru a tu hratelnost za mě přivádí k úplné dokonalosti. To je úplná nudlá. Se hraje úplně fajnově a moc hezky, tak vyčistíme to tady a teďka tady máme poslední skupinku nepřátel. Tam bude někde schovaný boss. Rád bych to ještě v tomhle videu dorazil. Jinak hra je poměrně slušnou, nejen slušnou hratelnost, ale na Steamu jsem viděl i hráčská komunita, hraje to kolem 12 000 jsem tam viděl lidí, což je na prostě takovouhle nezávislou malou hru, prostě slušný číslo. Jo, tak dáváme mu zabrat, jsme skoro na 6 levelu, brněný bič. A ty díky, jo, ten meč, tak, máme ho poraženýho, opět budeme něco vylepšovat a tentokrát si vylepší, no, opět tady kartu. Tak můžeme další, tentokrát s bičem, šup. Tak a opět je tady lopata a postupujeme do dalšího dungeonu a dál, ale tohle, to už si nechám někdy prostě opravdu na jindy, jo. Jak říkám, je to hra moc pěkná, moc zajímavá. Já vám děkuji za slednutí tohoto videa. Díky moc všem, pokud můžete, dejte like, podpořte mý videa. Pokud nemáte, dejte odběr a to je ode mě všechno. Hra je to opravdu parádní a brzo na Steamu, opravdu. Co nejdřív ji dám na Steam a budu hrát, opravdu skvělá hra. Moc se mi líbí a mějte se krásně, mějte se fajnově a za mě naschle a čau.